V sobotu 20. dubna se na Mírovém náměstí v Ostrově uskutečnily oslavy 30. výročí fungování zdejší městské policie. Proměnlivé počasí neodradilo řadu návštěvníků, kteří zavítali za pestrým programem. Ten zahájila ve 14 hodin dvojice moderátorů, kteří v průběhu odpoledne bavili také pěveckými vystoupeními. Na ploše náměstí před kulturním domem vyrostly nejen stánky s občerstvením, ale především stanoviště participujících městských policií z Karlových Varů, Sokolova, Chebu, Mariánských Lázní, Chodova a společnosti BESIP. Představil se zdejší bubenický drum band základní umělecké školy Ostrov pod vedením Petra Tyra. Své umění předvedly také mažoretky. Přítomné pozdravil starosta Ostrova, aby poté předal ocenění nejdéle sloužícím strážníkům. Ve své řeči přiblížil činnost městské policie od jejího vzniku až po současnost, kdy 17 strážníků funguje v nepřetržitém provozu a městská policie obsluhuje kromě 71-bodového kamerového systému také tísňovou linku 156 nebo službu Senior Express. Spolu s dalšími administrativními pracovníky, asistenty prevence kriminality a domovníky má jednotka 29 členů. Je mi ctí, že jim k jejich výročí mohu poblahopřát, poděkovat za jejich tvrdou práci a popřát jim do dalších let hodně úspěchů. A ať jsou vždycky tam, kde jich bude potřeba. A nyní budou oceněni služebně nejstarší strážníci u městské policie Ostrov. Ocenění z rukou starosty převzali Radek Sklenář za 10 let služby, přičemž předtím sloužil 22 let u policie České republiky. Dále Roman Fister za 11 let práce pro městskou policii, Pavel Vokoun za 12 let, předtím rok u městské policie Praha a nejdéle sloužící ostrovský strážník Václav Silovský. Ten má za sebou 8 let u nejdeckých městských policistů a nyní pracuje v Ostrově již 16. rokem. Cena v podobě služebního odznaku stvrzené pryskyřice nese na lícové straně číslo a jméno strážníka, na rubu pak zmiňuje příležitost vydání. U jednotlivých stánků mohly děti soutěžit o ceny a dozvědět se řadu zajímavých faktů o činnosti strážníků. Velkým tahákem bylo vystoupení dvoučlenné hlídky jízdní skupiny městské policie Praha. Ta od 15 hodin předvedla ukázku výsledků speciálního výcviku koní. Johana a Martin Buchtelíkovi na starokladrubských vranicích ukázali návštěvníkům jednotlivé disciplíny spolu s odborným výkladem. Koně zvládají nejen stres z většího počtu lidí, ale také drobné údery od zvědavců, mávání předměty či prapory kolem hlavy, či jinak velmi dráždivé barevné třásně z plastu, kterými zvládnou na rozdíl od necvičených zvířat projít. Že se tím dá projít, aniž by to hodně jakkoliv zranilo. V podstatě musí získat důvěru z toho svého. Poradí si s překážkou ve formě barelů, kdy neví, že jsou prázdné a přesto je prorazí. Velkou dovedností je také průchod přes modrou plachtu, nataženou a vzdouvající se na zemi. A také pod ní umí projít. Pro koně je to něco, s čím se v přírodě nesetkávají a vyvolává to v nich obavy. Vrcholem pak byly kousky s pyrotechnickými překážkami. Železný profil naplněný hořícím petrolejem kůň zvládl nejen přeskočit, ale i navzdory všem instinktům se nad ním i zastavit. Nejednomu z diváků se sevřelo srdce, když stál vraník kopytem dokonce na malou chvilku v hořící tekutině. Ukázky pokračovaly procházením barevného a štiplavého kouře z dýmovnic. Asistenti jako závěrečné číslo připravili dálkově ovládanou pyrotechnickou fontánu, okolo které pak dokázal viditelně nespokojený kůň rotovat.
Karlovarští strážníci měli připravenou ukázku práce psovoda a od 17 hodin proběhl výklad, jak se správně chovat u dopravní nehody a také jak jim celkově předcházet.